Teď si představte, že já jsem tady vyprávěla tu příhodu, co se mi stala s tím pánem, ale to proč máme úplně nic. Zase nezavřeli bokínko, uvlítli mi klobouk. Tady máte klobouk prama. Tady. Opravdu apartní klobouček, jo? Co je pravda? To je z morčete. To jsem si sama pletla. Jo. Ona jednou, ona to střídá, jednou plete klobouky a svetry po druhý nohama, ale vokadou pořád. No, to je ta jenom. No jo, vy máte ruce jak dřevorubec, to vy máte dobrý, no. No a co jinak, jako, jak to dopadlo v tom vlaku, nebo jak, to, jak kam jste vlastně jela? No ne, oni dráhy si stěžovali, že je furt na dva, no. Tak já jsem střídala ty kupé, jsem si sedla do jednoho, oni hned vystoupili, tak jsem si sedla do dalšího zase vystoupil, no jsme vyprávněli celý vlak. Já vám to upřesním, no, kolegyně se ti má ráda vyhybky. No tady bych se vyhybala teda furt, že jo? Tak se rychle vyhni. Dámy a pánové... Já budu, jo? Běž, posledně. Tak já odcházím. Tak. Dámy a pánové, do kabaretu patří také Stará Praha. Krásné písničky od Hašlera a spoustu dalších vám teďka nabízíme, abyste si spolu s námi, jak chcete, zanotovali. Ovšem teďka přichází velká dáma Anda Žižkovanda. Já
jsem Anda Žižkova, vždyť mě znáte přeci, vždyť vy jste byli jistě u židovských dveří. Hotel Díra, to je kvartír, nov na mou věru, tam já často podlížená, bývám v prajeru. To jsou duci a vlači, fermu z nich mám nejradši. Já jsem Anda Žižkova, já mám ráda Ferdinanda, Ferdinande, Ferdinande, dej si se mnou dneska rande, Ferdinande, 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 dnes jdem spolu ven. Černá vrona, to je ona, co za Ferdou čundra, ale toto ani oko, kam narásta plundra, s okazem má novou důdu, drnou samá mašle, ale Ferda to je škaba, ten na tohle kašle, nebo Ferda to jistá, není žádnej porista. Já jsem Anda Žižkovanda, já mám ráda Ferdinanda, Ferdinande, Ferdinande, dej si se mnou dneska rande, Ferdinande, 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 dnes jdem spolu ven. V prašné bráně, tam na ráně, vícinky já stojím, kam se párá, rám je štára, té se málo bojím. Já jsem hlavně udělaná, jenom na saláty, na mě, že jsem daná, to se může platí. A pak s Ferdou v rodnice, dělíme se o mince. A já jsem Anda Žižkovanda, já mám ráda Ferdinanda. Ferdinande, Ferdinande, ty jsi se mnou dneska rande, Ferdinande, Ferdinande, tu máš Ferdo od party, a jen mě nechoď do party. Takže vážení a moji drazí, dostali jsme se úspěšně do konce první poloviny našeho večerního pořadu kabaretu Kámen a srdce. Věřím, že jste se trochu pobavili, že jste měli možnost se trošku zamyslet, přemýšlet o sobě, o životě, o tom všem
a že teď všechno budete si moci říct si mezi sebou, se svými přáteli, se svými drahoušky a miláčky. A je 8:45, krátce po 8:45 a ve 8:45 začneme s druhou polovinou našeho kabaretu. Přeji vám hezkou a příjemnou přestávku a ve 8:45 začínáme druhou část našeho kabaretu. Už je zase tady, já se ho nezbavím, no tak prosím. Vášku, prosím tě, já ti musím něco říct. Ale záchody jsou vzadu. Zadu, za oponou. Ta tvoje Anda už má frajera. Ta frajera. Já tam jdu. Hezkou zábavu.